začnu. Já bych chtěl dneska mluvit o věci, která se jmenuje jak THB. A není to, je to business plus jiná, není to nic, na co jsme zvyklí. Totiž... Ano, jsem identita v típní pyramidě. To jsou moje osobní stránky, moje programovací stránky, jo. Myslím, že jsme byli funkcionální, jak to nejmu funkcionální programování, zkusím věcí. Ne, na Twitter. Samý jméno na GitHubu. Jak máš fakt jméno X? Ne, tak. Jméno asi možná. Ale můžu mít, pro tebe. Jo, tady to React PHP je na té stránce, která vypadá... Takže... Ten motto PHP komunity. Není nic, co by se nemohli ukrást. Ukradneme Node.js. Pořád, to se přece na to se tak můžeme pokazit, že jo? Node.js? V PHP? Co to znamená? Prostě PHP je spjatý s tím request response cyklem v Apache. A to byl náš domov po dlouhý léta. Node.js, co to znamená? Co to spolu... Jaký to má vliv? Že React PHP a Node.js taky zároveň je framework pro event-driven, non-blocking, reactive, async I.O. Co to znamená? Buzzword development. Je tak co? To už jim všechno vysvětlím. Event-driven, už jim pozadí všechno tohle, co si nevím, jo, všechno ty slova. Chrát jsou čtyři, protože je potřebujeme ty buzzwordy. Nebo jednoduchou věc. CPU je rychlý. CPUčka jsou neuvěřitelně rychlý, prostě to jsou bestie, které nedokážeme zkrotit. A naproti tomu veškeré I.O. operace, to má operace z disku po síti, prostě všechny operace, ty nejsou, jdou mimo ramku, jsou strašlivě pomalý. Tadyhle byla ta ramka, která proběhla internetama. Tady vidíte rychlosti těch operací, jo. Tady je tady na cache nanosekundy, přístup do hlavní paměti 100 nanosekund. Při návrhu algoritmu je tohle, to je strašně moc, jo. Ale komunikace po síti 20 000 nanosekund, disk seek 10 sekund. To znamená, že když se stane jedna ta operace, tak tady prostě na procesu to může dělat strašně moc, neuvěřitelně moc. V podstatě to je jakoby, co říct, to je prostě doba ledová, prostě 50 000 let se, jako v našich měřítkách. Prostě když si dávno byla taková výzva C10K, což znamená udělat servery, který zvládají 10 000 souběžných spojení. Mám prostě server, který 10 000 protějíšku je pro ně připojený najednou a tak ten server zvládá. Že to bylo prostě Apache, to nezvládal, protože na I.O. většinou, tady to stane, se tím musíme čekat. To znamená, že nějak musíme čekat. Čekání blokuje vlákno. To znamená, že má vlákno, který čeká, a když jsme hodně spojení, potřebuje hodně vláken. Vlákna zabírají paměť. A nehledě na to, že potřebuje ještě nějaký kontext switching, třeba nějak se koordinovat mezi sebou. A 10 000 vláken zabere hodně paměti. Velice moc. Třeba JVM zvládá maximálně 30 000 vláken přibližně. A co když chceme 10 milionů spojení? A když člověk se nenávidil přednášku, jak udělal prostě na obyčejném serveru, prostě udělal vlastní síťový stack, nahrál ho tam jako drive do Linuxu a zvládl 10 milionů spojení najednou. Jak v tomhle chceme programovat? Rozhodně nemůžeme programovat tak, že jedno vlákno blokuje, jako, prostě máme co proces to vlákno a to vlákno se blokujeme, protože máme prostě bude to mít příliš velký nároky. Proto když máme tady to asynchronní programování, tak typicky nám stačí jedno vlákno. Máš to se to jedno vlákno multiplexuje všechny ty požadavky, které nám přicházejí, a tak například funguje Nginx. Proto Nginx je velice rychlý, velice nenáročný, to funguje přesně takhle. Že v Linuxu na to volá EPO, který dělá přesně to samý. Který dělá přesně to, co chceme, protože a tady tohleto rozhraní je do PHP vystavený jako funkce stream select, která prostě má tady tu signaturu. A jiný vlastně co dělá, že jim předáme pole vláky nebo spojení nebo file descriptoru nebo něčeho, co abstrahuje tohleto, ve který chceme číst, ve který chceme zapisovat, tady je prázdný pole, a nějaký timeout. A ten stream select, prostě, když tam má nějaký tyhle ty spojení, jako čekající, který běží, takže ne, OK, tady vybere nějaký, ze kterých může číst. To má, že prostě nám třeba 100 spojení, a říká, OK, z 10 můžu číst, tak prostě vrátí do toho pole, přestane ten ampersand vrátí 10 spojení, ze kterých může číst, to samý pro zapisování. Když si vyskytne nějaký chyby, tak to vrátí se do tohohle pole. A maximálně čeká ten timeout.
No, ale o to, že tady využívá nějakou mechanismus operačního systému, který je jako na nižší úrovni, protože operační systém prostě handluje pakety a všechno tohleto v nějakých bufferech, že příklad na mém tady tom Linuxovém boxu každý socket má buffer, který má jen 120 kB. To znamená, že prostě jako když tam přicházejí pakety, tak má vybufferovat až do 150 kB a pak začne odmítat spojení, tak odmítat další data. A než si ten buffer naplní, tak já musím prostě jednou zavolat tady ten Steam Select a ty data si prostě jako vyzvednu ven do mý aplikace. Tím pádem se ten buffer se vyčistí a já ho můžu, a já ty data zpracuju a operační systém může pracovat dál. Já to plním. A prostě takhle vypadá ten, asi ten server, jo, zjednodušeně. Je to prostě nekonečná hasnička, kde se prostě dělá ten Steam Select, tady mám nějaký spojení, že tam mám nějaký streamy, ze kterých chci číst, tady mě vždycky vyberu, ze kterých budu číst, já prostě dole si vyberu ty čitelný, zpracuje. A něco s nima dělám, že jo. Tadyhle ten readable stream může být například socketový server, který přijímá spojení. To znamená, že jako to není fixní, jo? Že prostě to znamená, když přijde spojení na ten jeden server, tak je prostě dostanu další spojení, to si přejdu do tohoto pole a jdu dál. Když se vidíte o implementaci, tak na konci mám odkazy na přednášky toho člověka, který ten React udělal. A ten to tam vysvětluje pěkně, dodatečně detailně, mnohem víc, než mám tady já. Protože já bych se chtěl hlavně věnovat, jakoby, jak to říct, co je možný, jo? K čemu je to dobrý, principiální věci. Principiální věci je hlavně tohle. To je pěkný graf, protože grafika není nic. ASCII rules. Tady to je ten starý set, který blokuje. Mám nějakou operaci, čekám, skončí. Mám další operaci, běží, musím čekat, skončí, udělám další a potom tu nějak zpracuju. Řekněme, že například načítám data ze tří datových zdrojů. Mám říkat, tohle bude nějaká cache, tohle bude databáze, a tohle bude nějaký co. A na základě každý ten čak nějak zpracuju. A když to dělám jakoby paralelně, tak vlastně můžu všechny tyhle tři operace rozjet najednou, pak najednou jenom čekám a ve chvíli, kdy je ta operace dokončená, tak ji prostě zpracuju. A tady zase čekám a tady se okamžitě můžu zpracovat, ale jakož tady něco dělám, PHPčko je nulákový, co znamená, že to nemůžu začínat jako tady, ale musím počkat, až skončí handlování tohoto. A potom zpracuju dál. To znamená, že výsledný čas se takový zmenší, protože už dělat víc věcí najednou a nejlepší na tom je, že tyhle věci můžou být různý, všechno najednou, můžu přistupovat disku, přistupovat databázi najednou, všechno jde. To je krásné, že tohle to vlastně znamená, že na to můžu jít aplikace. Nehledě na to, že tyhle to nemusí být jako extra vlákná, to znamená, že tohle jsou jako ty file handly, ze kterých čtu, do kterých zapisuju. Jo. A tohle vlastně je, čemu je to dobrý. Prostě tady pomocí těch nástrojů, který jsem tady naznačil, můžu dělat vlastně reaktivní aplikace. A reaktivní aplikace znamená, že vlastně jako neptám se, nemám nějakou databázi, nějaký stav, nějaký pravdu. A ty se vždycky ptám, co se děje. Ne, tam se vlastně stane nějaká událost, nějaká změna. A to prostě ta aplikací ke mně probublá a já na ní zareaguju. To znamená, že prostě zažívám se nějaký systém, který musí reagovat do prostě okamžitě. Já bych měl prostě nějaký a ptal se každou vteřinu, tak prostě můžu. Jo, prostě můžu čekat tu jednu vteřinu, než jakoby se zeptám na ten nový stav. Co se hodí pro sockety? Vlastně tohle je přímo krásně dělané, že mám nějakou aplikaci, do toho mi přijde nějaká událost, tu aplikaci se tu probublává přes nějaký další, jakoby ta událost se dostává nějaký další systémů. A na konci prostě přijde do nějaký jiný systém a ten systém to natlačí do uživatelova prohlížeče. To znamená, že prostě jakmile se ta událost stane, tak okamžitě se vlastně propaguje až na klienta, což je pěkný. A vlastně můžu dělat takovýhle pěkný asynchronní flow, jo? Že nemusím prostě se ptát, jo. Každých 5 vteřin. Stalo se něco nového, všechno to jako prochází ven. A to právě to event driven, jo. Další věc, která mi o tom je teoreticky pěkná, například, že vlastně je to asynchronní od jednoho konce do druhého, jo. Představ si mi nějakou službu, mám server, tady mám klienta a tady mám nějakou databázi. Ten klient se zeptá té služby, řekne, dej mi nějaký data. Ta služba se zeptá databáze, dej mi data z databáze. To znamená, že když to není asynchronní nebo událost má řízený, tak vlastně ta data čeká, až se to do toho vyhodnotí, pak se přinese, tady jo, musí se celý zpracovat nějaký formát do JSON, a pak celý poslat. A když je to asynchronní, tak vlastně ten klient se zeptá, tady ten propaguje ten dotaz dál, tady ta databáze začne číst ty data a hned mi začne posílat a já začnu hned zabalovat a hned posílat dál. To znamená, že ten klient na druhé straně internetu může dostávat data z dotazů, které ještě nedoběhnul. To znamená, že nemám žádné čekání, prostě já se ptám, no, to jede na obou stranách. Což je pěkná věc. Na to je potřeba samozřejmě speciální drivery pro databáze, které nejsou. Ale jako... A tak třeba existuje unbuffered query, že můžu číst jako by... Ale ta blokuje.
Jo? Protože tam nemůžu... Šlo by to udělat pomocí nějakých timů, ale ono to není úplně jednoduché, protože... Tam prostě potřebuji jako reagovat prostě přijde mi paket a já prostě... dekoduju a zjistím, co to je. Chlo by to do určitý míru udělat, jo. A navíc prostě můžu udělat paralelní dotazy na mnoho různých datových zdrojů, jo. Třeba v PHPčku udělat multicurl, který si můžu prostě dělat dotazy na prostě 50 tisíc, na hodně HTTP zdrojů. A tady můžu dělat na všechno jedno, jo. Můžu prostě pokládat dotazy sem. A spousta těch věcí existují tyhle ty drivery pro React, které jsou prostě asynchronní a událost nařízený. To potom na konci vidět. Ale taky další pěkná věc je, že když se vázaný na ten request response cyklus, že prostě už to pošle nějaký požadavek a ten může posadovat nějakou práci, která bude držet jakoby na pozadí jako i potom, co ten požadavek končí, jo. To máš jakoby cron, a la cron. Tady mám pár detailů o tom, jak je to vevnitř udělaný. Tady vlastně má to takový čtyři vrstvy. Začíná to dole ten event loop, který je ta svíčka, která dělá ten stream select a pořád dokola. A vlastně to je jediná část kódu, která běží. Prostě jakmile spustím ten event loop, tak už se nemůžu dostat dál, prostě nedostanu dál, protože ten event loop běží na věky. Pak je na tím abstrakce stream, která ten event loop využívá a stream abstrahuje jakoby proudy dát. Jo. Jsou to v podstatě emitory událostí, na který si můžu nějaký subscribe. Jo. To znamená, že prostě říkám, OK, když ten proud dostane událost data, udělí tuhle funkce. To je primitivní abstrakce, která neříká, co se s ním bude dělat. Další vrstva socket. Vrstva socket vlastně abstrahuje TCP spojení. A potom vrstva HTTP, která se stará už jako HTTP server například. Jo, který dělá, že můžu napsat jednoduchý HTTP server a la Node.js, jak vždycky tu ukázku, já mám 15 řádků kód. Ale tam nahoře nemusí být jenom HTTP server, to může být jakákoliv jiný protokol, který využívá právě ten nižší vrstvu, takže tam může být DNS, WebSockety, 0MQ, další protokoly pro jiný věci, jo. A vždycky ta vrstva nahoře závisí na tý dole. A takhle vypadá HTTP server. Tak vysvětlím, no. Tady vlastně nejdřív spustím, tady nejdřív vytvořím ten event loop, a tady jsem má nějakou factory, která vytvoří, a můžu bych si několik implementací toho event loopu, a ta výchozí není moc výkonná, pak jsou lepší, který jsou, který používá ten Apple, a jsou fakt rychlý. Tady vytvořím ten socketový server, který závisí na event loopu. Tady vytvořím HTTP server, no, jako zabalu to do sebe vrstu po vrstě. A potom tady mám, jakmile na HTTP přijde událost request, zavolí tuhle funkci. Tady mám dotaz, request response, a tady můžu dělat cokoliv, zapisovat data, číst data, tady můžu pokládat dotazy, databáze, jo, asi můžeme to zpracovávat, potom na konci prostě dám response end, tím pádem končí ten stream, a ten dotaz je prostě uzavřený. Tady když řeknu, na jakém socketu mám sloukat, na jaký portu mám sloukat, a tady to rozeběhnu a tady to vlastně běží dál už to nedostane. Když tady to spadne nějakou chybou. A pěkně je, že nemusím mít jenom jeden server, že můžu mít několik serverů. Prostě mít tady několik socket serverů, několik HTTP serverů, který poslouchají na různých portech, na vnitřních portech, na nižších portech. Což se může hodit právě při návrhu různých takových různých aplikací. Takže vlastně, už to zrekapituloval, je to server, který je napsaný v PHP, čistý PHP, který běží v PHP procesu. Což je docela lisí, že jo? Protože je jednovláknový, principiálně. Znamená, že prostě na jednovlákno, tady PHP má to rozšíření, pane co tohle, jak se to jmenuje, ale prostě tady je principiálně jednovláknový, to znamená, že když si prostě dělá nějaký nasadil na 8 játrový server, tak musím dělat 8 instancí tohoto, což není nejlepší, ale víš. Ale na druhou stranu, jelikož ten server běží pořád, tak můžu jednoduše přidat nějaký periodický typ, timer, který každý týden se postará, že mi najdou těla. Všechny. Jo, což je pěkná věc, která se hodí například na nějakou jednoduchou službu, AutoTweeter, která dělá to, co říká název. Jo. Prostě, že tam přidá nějaký tweet, on automaticky tweetuje daný čas. Jo. A to by se udělal vlastně ten timer, tam přidám tam ty tweety, on prostě se postará, že jakmile přidá vlastně timer, ten není periodický, jenom jedna událost, a jakmile prostě nastane ta část, tak se to vykoná to událost, on to týdne a dá. Další je, že je to in memory, jo, což je taková věc, která další vlastnost, která se
může někdy hodit, protože vlastně všechny ty data jsou paměti, zná, že nepotřebuji nějakou cache, nějakou extra cache, prostě vložím si do toho procesu. Jo. Já mám takovou jednoduchou službu, která mám takový projekt, který archivuje jedno forum, který už znáte, 4chan, už mám 2-4 roku. A mám tam prostě taky napojení, že tady mám nějakou službu, která ukazuje prostě nějaké unikátní obrázky, které byly postované poprvé. A já se budu zabývat detailů prostě tady. Jde o to, že prostě tady mám nějaký Redisovou instanci, která má unikátně všechny obrázky a vždycky ten, když je unikátní, tak je pošle dál. A to má ve starém světě, Apache a takovýho. Jak bych to vlastně implementoval? Mám se nějaký workera, který běží prostě věky věkoucí. Pak by tady měl nějakou databázi, která bude stahovat ty data. Nevím, jaká to databáze, MySQL, Redis, nebo jestli co si. A ty data tam budu posílat. A jakmile tady přijde Apache, teda dotaz na Apache, jako si chci zobrazit nějaký tyhle ty novinky, tak prostě se bude databáze, načte to a jde dál. Další problém tady problém chyba to, že tyhle ty jakoby trees, že tyhle ty fronty jsou limitované, že tam prostě je nějaký okno 120 posledních vláken, který jsou živý, ostatní jsou chcíplý. To znamená, že musíme nějakou logiku, která bude tu databázi čistit. Kdo ji má mít? Mají ten worker? Nebo mají tady Apache? Jo? Ten to stahuje, to by asi neměl mít. Co to Apache to dává? Nebo to mám všichni databázi jako trigger? Jo? Jako, není to velký problém, ale je to taková věc, která prostě je zbytečná komplikace do tohoto jednoduchého programu. To znamená, že vlastně, když mám ten událost pořízený systém, tak v podstatě ta aplikace nemůže být úplně jinak. Prostě tady mám ten worker, který prostě jede dál a když narazí na nějakou událost, tady narazí nějaký nový obsah, který pošle, když se vám zobrazí tady, tak v podstatě vygeneruje událost, tu pošle tomu reaktivnímu serveru, který všechny ten model má v paměti, to znamená mu příjemnou zprávu, on ji dekoduje, deserializuje, a pak ji aplikuje do svého modelu, který je memory. Jo. To znamená, že nám ta všechna komplikace zmizela. Já tady žádný databázy, nemusím se stát nějaký invalidaci. Jenom tady máme ten messaging. A krásně na tohle je, že vlastně tady to musí končit tady. Jo. Tohle to může být nějaký webshop, tady to prostě má vodeřenou stránku. Jakmile se tam bude něco novýho, tak mu tohle zatlačím a uživatel to uvidí. Neříkám, že tohle je nejchytřejší řešení s tím, že to všechno v paměti, protože je tady problémy se tweets. Problémy se stavem, protože mám několik různých stavů, které není můžeme synchronní a rozhozený. V podstatě v tomto případě je to bezstavový, což je špatný. Ale je to možný, jo, protože tady ten flow najednou po něm vůbec můžeme uvažovat. Když bychom měli dnes starý svět Apache, tak prostě to není možný. Jo. Vůbec nic takového ani nemůžeme uvažovat. Jo. A tady prostě můžeme si říct, OK, tohle to vypadá, že by to mohlo být dobrý. Tak to uděláme. Další věc. Ještě tady ten jako když ty zprávy neudáhnu nějaké centrální databáze, která drží všechno pravdu, jo? Prostě gigantická databáze, která je všechno, jo? Prostě která už, a na ty různě nešahá, prostě tam tu šahá jenom jeden člověk, který může. Tak najednou tu aplikaci můžeme rozsekat do spousty malých služeb, jo? Který spolu komunikují, už tady nějak přichází nějaký data, jo, a prostě ta spousta se týhle služby, ta něco s ním udělá, prostě se dalším službám s tím něco udělá, jo. Jenom prostě tam aplikace může být modulární, že nás služby, které dělá e-mailing například, to je služba, která dělá prostě nějaký billing, nějaký ty manipule s prachama, tady nějaká věc, která dělá ten uživatelský UI, můžeme být krásně rozdělený. Samozřejmě tady musí být prostě, já jsem tady použil v tom případě normálně Everite, že prostě jsem to nekomplikoval, tady můžeme například nějaký ZRMQ nebo nějaký jiný message broker nebo jiný systém, který se postará o to, že ty zprávy dojdou několika cílům a takové věci. Jo. To znamená, že je ten poměrně jednoduchý nástroj, který vlastně umožňuje udělat aplikace, jinou architekturu aplikací, že která prostě nebyla možná nebo nebyla jednoduchá. Jo. Všechno běží a synchronně může dělat spousta věcí a jednoduše se s tím dá například API. Jo, že prostě pro nějaký jeden API endpoint si udělám jeden script, který má tam vlastní server, který dělá vlastní věci, poslouchá. Na vlastní adrese a dělá jenom tu jednu věc. Jo. A když se něco posere, tak to prostě zahodím a přepíšu. Není problém, protože to je velká aplikace, která je provázaná a spolu spousta dalších věcí, že to jsou malé služby, které spolu komunikují. Není to jeden stávka. Kolik máš ještě času? Já omezení. Neomezení, protože já tady přednáška můžu jít až klidně 2,5 hodiny. Tak já když začnu, tak nemůžu skončit. Jak
Je docela zajímavé, jak řešíš právě to, že když ti vypnou prout, tak to všechno přijde, že to stalo vlastně tam docela právě. Jasně, jasně, to je dobrá otázka, mám na kýtve mluvit, mám rád rád tím prostě počasí poznámkat. Jasně, točí tady o to, že vlastně, víš co, tohleto je návrh, jo. Tohleto je věc, kterou já se rozhodnu, že ji dělám, že ji risknu. Například v tomto případě, když to drží nějakou cache, nebo když to se drží prostě posledních end tweetů, prostě nějaký uživatelé, tak když to prostě spadne, tak si můžu říct, OK, to nevadí. Jo. No to je hodně není problém, to jako se realizovat na risk. Jasně, přesně, ale jako jsem říkal, to má ty periodický timery, tak já tam mám například, že všechny ten model se prostě jednou za 5 minut uloží na disk. No a zatímco ho ukládáš, tak se ti to tý paměti mění. Zatímco, ne, to je jednovláknový a tam se nemění. Tak, to se nestane. Právě, protože to je jako jednovlákný, takže to máš, že ten model, který vidí ten serializér, tak prostě... Ale ten timer přece neblokuje ty ostatní, ne? No neblokuje, ale je prostě BHVčko jednovláknový, to znamená, že prostě tam se nemůže stát věcí najednou. Protože je to takové, že... To blokuje během té serializace, tím pádem, asi. Tak když si ukládáš ten model na disk, tak během toho ukládání toho modelu na disk. No a jako za mě to nic nepřišlo, ten prostě uložím a potom ten jako od okamžiku, kdy to serializuje, ten model může být jiný, že jo, a to mě už nezajímá. Nebo tam může nějaký log, že prostě každá oblast, která přijde, se zapíše do logu a zároveň se aplikuje nějaký modelu in memory, což není problém. Ale říkám, no, to jsou prostě možnosti, které můžu zvolit, jo, který prostě můžu balancovat různý rozhodnutí, které jsou právě možný, že prostě můžu se rozhodnout, okay, tohle je dobrý, tohle je špatný, všechno budu ukládat do nějakého MySQLka. Jo, ale můžu si prostě vybrat, můžu si zvolit, co chci udělat. Což je dobrá otázka, to zatím nějaký. Ještě něco nějaký další otázka? Jsou nějaký srovnání výkonu Node.js vůči tomuhle? Jo, to jsem nesrovnával jsem výkon Node.js s Reactem. Ale Node.js je tam výkon jako sám o sobě poměrně hodně rychlý. Ale tam jde o to. To mám ty třetí části, který se dostanu, který se dostal asi na hodinu. Totiž tam jde o to, že já jsem slyšel. Co jsem slyšel? Tak, Node.js je rychle hlavně kvůli tomu, jinak kvůli dvěm věcím. Jinak, že má ten engine V8 a druhá, že je většina té funkcionality implementovaná v C++. To znamená, že ten JavaScript tam prostě jenom hází byty z jedné strany na druhou. No. Že hlavně ten, prostě ta práce se dělají ty nativní knihovny. Ale já jsem tady testoval prostě nějakou aplikaci, která dělala, která byla jako neúplně triviální a dostával jsem z toho 800 něco requestů za vteřinu, HTTP requestů. Což není zase tak zlý. A jako dělala šablonování, které používal nete šablonování a takže prostě jako, jak říct, nebylo to jako reprezentativní vzorek, ale prostě 900 za vteřinu, no tohle celé jde. Ale jak jsem říkal, no, že vlastně PHB je tím limitovaný, že prostě je to pomalej runtime, který je velice pomalý, neuvěřitelný. Můžu se ještě zeptat k tomu, no. Když se jako hrozně líbí tohle ta myšlenka toho, ale jestli to dobře chápu, tak tam běží nějaký jeden PHP proces jako na pozadí docela dlouho a PHP, pokud vím, vůbec není na tohle stavěný, že to no, není na modlování paměti, není tak no, je, že to je dost jako divoký a že tam ta paměť musí jako dost brutálně růst, jestli se na to. Takhle, já jsem na tom blogu funkcionální CZ, tam jsem psal článek o paměti PHP, všichni si to přečtete, všichni. Jestli tam nebudu mít o 50 přečtení zítra ráno, tak budu zle. Vlastně teďka se dostávám k tomu, že ten React je vlastně jakoby řízený callbackama. A to je stejný u Node.js, řeknu si, dáme nějakou vlastní svůj operaci a až bude hotová, tak udělej tuhle funkci. Což prostě může vypadat třeba takhle, tohle nějakou funkci, udělej callbacka, tohle je funkci, jo, až tahle funkce bude hotová, tohle je tohle, až bude hotová, tohle zavolej, tohle to, jo. A... A jo, a prostě problém je v tom, že tady to pořád se zanožuje dál. Jo, a tady to pořád je to hlubší a tady úzké, kdyby to je tak dlouho, že prostě se zvětšuje. Ale to nebublá jako JavaScriptu. Ale jako to bude takhle, jo, prostě, že vlastně mám na nějaký události udělej tuhle věc a pak přijde nějaká a na tyhle události udělej tuhle věc a až prostě tady to jednodušení značně a až prostě tady načne nějaký data, tak udělej tuhle tu funkci, který by nebyl využívatelé. Znáš to takhle roste pořád dál. Ten hlavní programovací model v Node.js, a stojí dávno, všichni o tom víme, protože callback je vlastně continuation. To znamená, že vlastně udává to, že cokoliv, co se stane po téhle věci, je v této funkci. Znamená, že až tohle doběhne, tak všechno potom dokonce schování světa je v té funkci. To je takový setelný kůžel, že prostě nemůžu jako udělat krok mimo. A to jsou vlastně tři hlavní věci, tři hlavní problémy s tímhletím callbackovým modelem.
Až callback hra, že prostě se zanařuju. Kompozice, to je problém. A koordinace, to je hlavní věc. Představ si, že prostě mám několik věcí, které si dělat paralelně a pak je spojit. Jo. Tak počkat, až doběhnou všechno. Úplně není jednoduchý. Naštěstí existuje koncept jménem Promise. A popravdě tohle věc je, proč se o React zajímám. Jo. Kdyby to nebylo, tak prostě jdu dál. Promise je v podstatě věc, kterou jsem používal předtím ve Scala. Bylo to super. Která reprezentuje hodnotu, která bude dostupná v budoucnosti. To znamená, že prostě výsledek dotazu, výsledek nějaký výpočet, výsledek čehokoliv. Asi mám tři stavy. Defer, to znamená, ještě nevíme, co to je. Resolve, to znamená, ta hodnota už dorazila. A nebo rejected, co znamená, že jste dorazila s chybou. To znamená, máme nějaký dotaz do databáze, to probíhá, dotaz už máme výsledek. A nebo nastala nějaká chyba, protože databáze spadla, databáze umřela. To je špatný dotaz. Vlastně krása toho je, že Promise se tváří jako hodnota ve stylu funkcionálního programování. Že prostě je to jako hodnota, kterou můžu komponovat dál. A callback je proces, je to děj, který prostě běží dál. A koordinovat dva děje je těžký, ale pracovat těma hodnotama je v pohodě, protože hodnotu mám tady, udělám, jdeme dál. Takže Promise se právě krásně vyplatí, když pro práci s IO. To je prostě naprosto fantastický model, který tohleto programování neuvěřitelně usnadňuje, protože vlastně nemusím se subscribovat na nějaký události a pak s nimi něco dělat. Ale prostě mám tu hodnotu, ten dotaz dá tu hodnotu a pak si můžu dělat tyhle transformace. A hlavní síla je v tom, že vlastně jakoby nemusím se ptát, jeho to má, není. Třeba ten kombinátor DEM, Promise DEM, ale teď zavám nějaké dvě funkce, které transformují tu hodnotu. Jo. To znamená, že mám například nějaký dotaz, který vrátí uživatele, tak tady můžu mít prostě nějakou hodnotu, která, tady to funkci, která toho uživatele transformuje něco jiného, transformuje přímo nějaký data obohatího. Error, když se stane nějaká chyba, když prostě uživatel není nalezený, nebo cosi. Záleží, jak to udělám. No, to je prostě podstata toho callback helu, je prostě hodnota versus proces. Protože vlastně jakoby, musím nekonstruji děj, ale prostě skládá hodnoty. A vlastně kompozice je vlastně krásná, že mám nějaký promise, který reprezentuje nějaký dotaz, já se řeknu potom, odtransformuji tuhle funkcí, potom odtransformuji tuhle funkcí a výsledkem je další promise. To znamená, že jako nikdy z ní neuniknu ven. A potom na konci, až budu tady tam děj hotovej, tak řeknu a až potom budeš OK, tak to prostě vyreberu do nějakého streamu. Samozřejmě zachovávám to chyby, což je velice důležitá věc, protože když se stane chyba tady, tak prostě tady tyhle ty funkce si vůbec nevykonají, prostě propadnou. Tady na konci dostanu chybu odsaď, jo? Že prostě, jestli dostane chyba tady, tak dostanu tuhle chybu, jestli dostane chyba tady, tak dostanu tuhle chybu. Chci to prostě tu první chybu, která znamená, když tady vyhodím troll, když tady dělám vyhodím výjimku, tak ta chyba se prostě propaguje dál, což je krásný. Tady, když mám ty callbacky, co se stane, když vyhodím výjimku v tom callbacku? No určitě třeba věc jsem zčetl, já nemám svojí ruky, že spadne celý server, jo? Což není chování, který by člověk chtěl. Jsem slyšel. Když tam šel vybrat trajkers, tak... Jo. No vlastně tady jak můžu používat, protože prostě mám nějaký fetch post, načte nějaký post, nějaká vidička, a potom vezmu ten post a překonvertuju ho do JSON například, nějakýho. To znamená, že mám tu jako tu pracu s tou vnitřní hodnotou, jo. Mám promise, která má tu hodnotu, nebo tu hodnotu jednu. To je map. Jakoby map, nevím, jak asi koupil, to je další, vlastně to je přetížený, že nemusím vrátit hodnotu, ale můžu vrátit další promise, jo. Říkám, načítá nějaký post, pak načítám jeho rodičovský post, jo. Ale výsledkem není promise, která obsahuje post, ale to prostě jakoby spoští ve druhém, znamená, že mám post, promise, která obsahuje jeden post. Jo, a právě díky tomuhle se dá dělat takový kompozice toho asynchronního flow, jo. Že prostě tady ta asynchronní operace, tohle asynchronní operace, nikde nečeká. A je nevíš, koho to zajímá, takhle demo náda. Žádná reakce, to je správně. Jo a tady je ukázka, co vypadá, třeba pracuji s cache. Prostě načtu z cache, když to načtu, tak nedělám nic, jo. Prostě tohle prázdná identita. A když se týče nezvyslíte chyba, tak načtu databáze. Co já to udělám? Relativně jednoduše, relativně komplikovaný flow. Tady se takhle to vypadá, jak se pracuji s těma promise, nebo takhle to interface. Mám nějakou... Vlastně promise je jako jedna část toho celku, jo. Že mám dvě části, jedna je promise a druhá je resolver. Jo. Promise je ta část, která čte a jenom čte, nemůže nic nemůže číst. A resolver je ta část, která umí zapsat, jo. A nebo zapsat hodnotu, a nebo zapsat chybu, když to skončí chybou.
A typicky byla ten s tím promis, protože to je ta hodnota, která mi ty data dává. No. Typicky ten resolver je někde v nějaký databázové vrstvě a stará se o to prostě knihovna. A my si máme tohoto promis, který komponujeme do těch programů, který prostě jsou úplně asynchronní. Jo. Ještě na technologická poznámka, no. Jako, že já to znám ze světa Scaly, kde promis se jmenuje future a ta resolver se jmenuje promis. Což mi čekte, já říkám future, myslím promis. Když říkám promis, myslím teď promis, ale jinak myslím promis. Jo. A v C-Chartu to má, jsou enterprise man. Jo. Další věc je koordinace, která je věc, už tak jsem říkal, rozběhnu několik procesů, chci počítat, až všichni doběhnou. Jo, s callbackama. Mám přivezený slidy. No, když mám tři callbacky, mám se asi tady ten callback, který chci vykonat, kde mám se tři asynchronní operace, a chci vykonat tenhle ten callback, až si tři operace doběhnou. Tak to udělám. Okay. Tak musím vytrhnout nový callback, který bude má nějaký data, uzávěrnout týma datama, a když doběhne, tak se tam přihodí, a když mám všechny operace, takže mám reálný callback, co s chybama, nevím. No, je to prostě několik řádek kódu, které je takový k ničemu. Ale hlavně, problém je v tom, že prostě tady ten průběh toho programu je takový, že prostě nejdřív dělám tohle a skočím semhle, jo? Že to tak jako mimo, tak krok stranou. Že prostě to nevypadá pěkně, že to nevypadá logicky, jako jak to má být, že to není jako přímo čarem, odsaď sem, ale prostě dělám něco a potom skočím do boku. A právě promisy, ten React HP, knihovna promisů, na to má prostě několik kombinátorů, který prostě tady tyhle ty kompozici, tady těchto těch programů vyloženě usnadňují, neuvěřitelně. Vždycky ten argument BS je pole, který obsahuje několik promis. Jo, a tady ten prostě ten any, kombinátor any, když nám pole promis, tak vrátí promis, která obsahuje pole. Že ho prostě převrátí na ruby. Vynichází, že se znamená traverse nebo sequence. Sám znamená, že prostě potřebuji, aby několik celé těch uspělo. Že prostě mám pole promis a chci, aby uspěli n, třeba 3. Já bych obrácen, tak já jsem popisoval o n je, že prostě chci jakoukoliv jednou, když uspěje, tak ji použiju. Prostě tu první, která uspěje. Mapování, že budu nějaké mapování a takové věci. Ale tyhle dvě jsou úplně nejdůležitější, protože jedna je takový to, chci, aby doběhly všechny najednou a budu pokračovat až potom, anebo chci, aby doběhla jedna a tu použiju. No tak to můžu použít, když třeba například, jo, chci dělat všechny operace načíst. Uživatelé načíst, kategorie načíst, poslední postup. A tohle jsou jakoby promis, to má asynchronní operace. A WMO znamená, že budu pokračovat, až když dostanu všechny najednou. Když jakákoliv z nich selže, tak dostanu promis sousedující chybu. Tady můžu například se zeptat několika serverů a použít první odpověď. To se dá divný, ale když se to používá, když prostě mám nějaký API, který má nějaký požadavky jako na kvalitu, že v podstatě poslední percentil má prostě jako čas je takhle a potom poslední percentil má jako hokejku. Jo. Tak se tam dvou serverů najednou, ale to je tím rychlejší, to znamená, že ten čas jakoby zmírní. To se může použít, to záleží. Další věc je tady vlastně nějaký komplikovanější příklad, že prostě chci, abych si načíst všechno, nějaký a poslední posty, když mám načíst komentáře, načíst kategorie, tak načíst ty cache, když se nepovedou, teda když se povedou, tak v hodě, když se nepovedou, tak je prostě načtu z API, potom je transformu nějakou funkcí, a když prostě mám dostanu chybu i teď, tak prostě vrátím na zvuku. A tohle je relativně komplikovaný kód. Prostě dělá spousta věcí najednou, tohle děláme jednou, tohle děláme jednou, tohle je to vlastně sekvenčně po sobě, ale přát synchronně. Krásně je to jako takhle na takovýhle kód, který vypadá co? Tady vidět, jak vypadá timeout implementovaný, no, to je prostě ukázka, jak používat ty timery, tady je prostě canceluje, tady ho přidává někde. Jo, to není důležitý, já musím ukázat, že je to vypadá tu kódu. A všude jsou prostě samý funkce, jo. Myslím, že prostě anonymní funkce se definují prostě takhle strašně zdlouhavě. To je moje věc. Tohle všechno pěkný, všechno vypadá pěkně, že mám můžu programy dělat asynchronně krásně, komponovat se do těch promis, ty abstrahu pěkný hodnoty a každá hodnota může být z něho datovýho zdroje a všechno se to tak jako spojí dohromady. Ale představte si, že má takový jednoduchý program, jo. Načte všechny followery, edit všech followerů z Twitteru, že? A načte nějaký můj profil, další jako plak. A potom tady jako že Twitter používá jako stránkovaný nebo respektive kurzory, to znamená, že naši první stránku s kurzorem -1, tak naši tu stránku,
A tady extrahuji ty ajíčka, potom zjistím kurzor na další stránku a když na ní mluvím, tak prostě načtu stránku s tím kurzorem. Prostě takhle jde dál, že to musím dělat sekvenčně, že nemůžu prostě načít všechny stránky najednou. Já jenom se tady takhle projdu krásně a vrátím profil ID v poli. Žádný objekty. Ale tohle kolo tady prostě blokuje, že jo? Prostě tady blokuje a tady blokuje. To znamená, že se nedá použít. Takže OK, fajn, máme tady promisy, přepíšeme to do promisů, že jo? Takže to vypadá moc pěkně, co? Tohle, že jo, prostě tady máme nějaký, tohle tady rekurze, tady je rekurze, tady s tímhletím. Rekurze tady se dělá nějaká funkce, která rozhoduje, jestli bude rekurze a tady to začne. Všechno vypadá pěkně, že věc. Mimochodem bych chtěla s callbackama, aby bylo předně stejně, to bylo hruza. Tak já vybral jinak, jo. Co my potřebujeme, je CPS transformace. CPS znamená Continuation Passing Style. A je to taková věc, která je přítomná v mnoha různých jazycích. C-Charlo má asi await, Ice Coffee to má jako await defer. Scala má asi 6 možností, jak to udělat. No, a vlastně jde o to, že vlastně mám nějaký jako blok kódu a já vlastně potřebuji v jednom místě, kdybych dělal nějakou blokující operaci, ten kód potřebuji zlomit a ten zbytek dělat prostě někdy potom. A to je vlastně CPS transformace, že mám, se používá delimitovaná, že má nějaký limit, kde se to používá nějaký metoda, která to zlomí, která prostě udělá ze zbytku dělá funkci. Jo, to prostě uloží někam na později, až tohle to dokončí, tak ji zavolá. Což vypadá pěkně, že tady ty jazyky to mají na týdní podporu, na týdní, teď to mají, že to nějaký ten. Překlad se to přišla do JavaScriptu, takže je to pro mě nějaká knihovna. Bylo pěkný, kdyby to PHVčko udělal, že jo? Ale PHVčko to má. PHVčko to má, ale píčový stát se bude yield, PHV 5. A už si yield je podle mě ta nejlepší věc, co PHV potkalo vůbec. To mě fakt natchnul. Protože teďkon ten kód můžu přepsat takhle. A dělá to samý, co ten asynchronní hruza, ale vypadá naprosto stejně jako ten sekvenční kód. Akorát, že vždycky před každou tady tu operaci, tady je future, tak nám jsou klíčový slovo yield. A tady nám nějaký yield. A vlastně tady se ten kód jakoby zlomí a vykoná se až potom. A tady se taky zlomí a vykoná se až potom. A musíme to uzavřít do funkce, takže to jsou jako limity toho, ty transformace. A tady musím to, jaký mojí funkci flow, která vlastně to vykoná. Co vlastně znamená, že teďkon nějakou lidná úplně pěkně, co? Znamená, že vlastně teďkon není důvod nepoužívat, jak to říct, prostě teď už není, jako není žádná překážka nepoužívat nějaký takovýhle pokročilý konstrukt, jo. Tady je jako promis, ale tady už pracuji jako s hodnotou, jo, že tady vlastně kdyby se dostane ven hodnota. Znamená, že vlastně ten kód je potom, no, prostě, book ID, která je v té hodnotě. A když se tady stane chyba, tak ten kód se nevykoná. Já jsem asi to nějak nepobral. V čem je výhoda od proti tomu úplně prvnímu zápisu? To je vlastně tady to je právě jako blokující operace, to znamená, že prostě kde to blokuje v tom načítání. No? Jo, že prostě dělá nějaký operace a ta blokuje, že jo? No ale já tu hodnotu teda potřebuju, ne? Stejně nevíš dříve, že se to stáhne, jak je ten další kůzor. No ale kdyby tam nějaký ten HTTP server, tak on v době, kdy tam přijde z databáze, tak to protože tady blokuje, tak nemůže zpracovat dalšího klienta, zatímco tam. Jasně, ale když prostě tady, jako se prostě tady blokuju, to znamená, že tady zase zastavím. To znamená, že prostě server spíjí, nemůžu docela dát další požadavky. Ale když se neblokoval, to znamená, že tady ten, jo, prostě tady běží nějaká operace, která jakoby probíhá. Ale ten zbytek kódu se vykoná, až ta operace bude hotová. To znamená, že prostě jako se to takhle krásně, někdo to implementoval. Kdo vykonává tu operaci zatímco teda ten server obsluhuje ty ostatní požadavky? Kdo vykoná operaci jako operaci? Ten fetch profile, kdo to dělá, když ten web server mezi tím dělá tady tento další? Prostě tady... Ne, to je další, ale to, co je za ním, co teda jsme chtěli neblokovat. Takže to vlastně tady teď, když to blokuje, tak prostě tady se dostanu prostě do operace, něco stáhnu jiné z internetu a pak zbytek stojí. Jo, takhle. Až to dostanu, tak se to vyhnu dál. Už to kápu, takže to stahování. No, přesně tak, ta operace. Ale hlasování toho staženého. No, ta jako prostě běží dál, ale jako se tohle proběhne velice rychle. Tohle bude čekat, že jo, prostě třeba 200 milisekund. A za 200 milisekund obsloužím další 120 požadavků. A to je právě krát, to je právě pěkný, že můžu dělat tyhle ty, že ten kód vypadá relativně pěkně. A říkáte si, tady ta implementace flow bude složitá, že když to dělá nějaké transformace a věci. A takhle. To jsem byl fakt vyloženě jsem
jsem prostě úplně nádhera. Já jsem tady začal jsem prostě s tím přemýšlet, jak se to dělá, a pak jsem zjistil, OK, mám vlastně na to. Dobrý. A ještě tady potřeba ušetřit chyby, tady jsou vlastně ještě asi tři řádky try-catch, ale jsem nedávají, protože demonstračně, vlastně, už to dostává pečka. Ještě chvilku jsem na druhou strávili, ještě chvilku. Cože? Jo. Ještě trávili. Ne. Tohle, no, tady vlastně... Můžeš jít já? Co mě trávili? Já mám dotaz totiž, ale ještě nevím, jestli tam bude, tak se chci ptát, že tam třeba za chvilku řeknu. Co jsem tady, já ti řeknu ne, ano ne. Ještě trávíte? Jsem trávil. Tady funguje vlastně rekurze a tady vlastně další druh se vykoná tady spolu, že prostě skončí další druh, tak vlastně jako pokračuju dál. No to je celo za pěkný tady to. A nejhorší je tady to, že vlastně, když jsem rozlišoval, jestli mám první element, jako víš, že jsem v prvním kroku a nemám v dalším kroku. Nemůžu prostě pobít prostě tady to výstupu, ne? Kápečku. Tak to je už tady, jo. A už jsme skoro u konce. Jo, tak já se zeptám. No, bylo tak 4 slidy zpátky na to yield. Tady? Hele, no, to jsem si chtěl zeptat. Ty yield vrátí generátor, že? No, ten generátor. Ten vrací, jakoby, jak máš třeba hnedka v závorce, že yield fetch profile. No, no. Ten yield vrací to, co se mu pošle přes ten send, že jo? Jo. No, jak to jako ovládáš, jo? Protože myslím, že to na tom chybí. Tady to ovládá, tady je send. Ty mu pošleš zpátky tu hodnotu, která ti ten přes ten yield přijde. Tohle bylo celým obytlovým, vždycky na další krok přijdu tady, tak já další rekurzi a tady prostě vytáhnu si další hodnotu. A jestliže je to x je promis, tak vlastně jakoby dám dál, jestliže ne, tady skončím a tady učinu. No co dál, to je už takový závěr. Když jsem tady, na poslední sobotě, tak to třeba udělat reaktivní nete, na tohle vzít nete a napasovat ho na tenhle ten substrát. Já myslím, že někdo jsem o to pokoušel, někdo jsem viděl nějaký repozitář, který byl starý, tam takový den. No, ale vlastně je potřeba, že ho vzít všechny tyhle komponenty, které blokují jako session a cache a nevím, prostě nějaké další věci. Jo, a vlastně request response, zapisování, vykuchat, nahradit to něčím, vyšlo. Nebo vzít nete komponenty a dávat na tenhle nějaký projekt, který to používá vždycky jednu šablonování a takové věci. Použít dohromady, nete je. Ale potřebuje všechno potřeba synchronit, že je důležité. Když je jakákoliv operace blokuje, to znamená, že ten server stojí, nemůže obsahovat nic, což je problém. Tady jsou implementace všech protokolů, co jsou momentálně dostupné. Nebo už nějaký další, to jsme kontrolovali. Jsou různé systémy, HTTP, WebSockety, Redis, RMQ, Storm, což je další MQ, Songs, IAC, Node. A tohle je nějaká IPC komunikace mezi procesama a MySQL se dá udělat, že a ne, není úplně reaktivní, jak jste říkal, že prostě nemůže ty hodnoty dát řádek pořádku. Takže jako dá se s tím udělat spousta věcí, ale zase například, že se nedá se